Čaute, čaute, vítám vás u nového videjka z Assassin's Creed 3 a jsme tady na Davenportova usedlost. OK, prostě jsme tady na jeho sídlu, na jeho panstvu, můžeme to tak nazvat. A tamhle máme naši Akvu, no, můžu to tak nazvat. A tady pan Achilles kouká na západ slunce, no, tak uvidíme, co tady bude dál. Johnson is dead? No. He retreated when we destroyed the team. Only to hatch some new scheme, I'm sure. You should have killed him. There was no need. Time will tell if you speak the truth. Radun Hagedum! Radun Hagedum! Ganondokon! Why are you here? Has something happened? William Johnson has returned with all the money required to buy our land. He meets with the elders as we speak. I have begged him to resist, but I fear he shall have his way unless you intervene. How is this possible? We destroyed the tea. The Templars are nothing if not resourceful. You should have heeded my warning. Please, you have to stop him. Of course. Can you tell me where they're meeting? Tak jo, no. Takže se vydáme teď asi možná zabít Johnsona, nejsem si jistý, ale asi budeme muset jít tudy. To je rychlé cestování, aby jsme se tam mohli dostat. A to je, oh shit, já to tady nemám. Což je velmi špatný. Excuse me, what the fuck is going on? Dáme si takhle tab a zajímá by mě, kam musím. Oha, já nemůžu nikam, jo, takže budu muset dát spíš toto. Tak, hranit. Umístit značku. Já tady nemám rychlé cestování. A mám, tak naštěstí. Už jsem se bál, že tam budu muset dojít pěšky a vás ošidit o kousek záběru a přijmout, hele. Z Assassin's Creed. A to by nebylo moc jakože fajné, že jo, Connore? Oh. Johnson Town. Počkej, ale tady bychom to měli mít už jakože. Aha, ono je to hned tady vedle. OK, on je na skále ten týpek, nebo by mě zajímalo docela jakože. Oh shit, jsem se docela lekl, že jsem spadl někam dolů. Kde je ten. Ježiši kurva! Cože? Ne, neutoč po mě, kámo. Já nechci po tobě jít. Nechci jít po tobě, já chci jít jenom prostě tam za tou misí. A byl bych rád, kdybyste mě tady nerušili, ale. A tady máme našeho kámoše. Takže co se tady vlastně je, pane? Ukaž mi to. Někdo chce agresivní vyjednávání. To si můžou zkusit. Ne, počkej, to je mě. Ale na vršku, neporozumím. Jo, haha, Johnsonův konec se blíží. Asi tak bychom to mohli nazvat, že jo? No jo, no, Jones ne. Tvoje poslední šance byla tam, když jsme ti zničili ten čaj. No ale. Bohužel, no, ty jsi nedal říct, tak jdeme po tobě, no. Teď, teda, já jdu po tobě. Aby se neřeklo. A kam, nebo kudy to mám vlastně vzít, že jo? O kurňa, to ne, nesmí nás vidět ten Šulin. OK, neviděl nás. Ježiši, kolik vás tu je, typci? Kolik vás tu je až moc? Já nevím, kudy mám plout. Tyjo, to je až moc bílý. Teda, svítí mi to do ksichtu, tak kvůli tomu je to až moc bílý, pro mě. Míra, jo, jasně, známostí. Jasný, no, ale kurňa, já... Můžu se schovat do toho? Nemůžu, co? A jo, můžu. Naštěstí. No, tak nice. Toto šlo jako po másle. Oh shit. Typek. Musíme se někam schovat. Že bychom šli tudy? Nebylo špatný, co vy na to? Prostě si to takhle obejdeme. A když tady někoho uvidíme, aha, ty jdou dolů, že jo, ty dva týpci. A jo, fakt. Kurva, nechoď ke mně, ne, po mně nepůjdeš, kámo, po mně nepůjdeš, a to si vyber někoho jinýho. Já si tě takhle pěkně obejdu,
a půjdu přesně k Jonesovi, aniž by jsem tady někoho musel zabíjet. Protože jakože vy jste se asi jste se na to těšili. A omlouvám se, že nikdy se zasekám, jelikož jsem dlouho nemluvil a většinou jsem byl zvyklý dělat videa každý den. Jakože ne, že by se mi to nedělal, jo, ale já jsem vydával dost často. Tak kvůli tomu asi teď jakože moc ani nemluvím. Jakože tam jsem se vypovídal až moc a... O ježiši, ne. Nic nevidíš. Yes! O, to bylo jaký štígero, hoši. O, kurva. Tak. O. Počkej, cože? No, tak jsme to podělali, no, tak. Sorry guys, ale musel... Počkej, ale jak mě viděl? Tenhle podělaný typek, ty vole, já se poseru z něho jednoho dne. Kurva. Jak se můžeme dostat nahoru? Ty vole. No tak, musí tady být nějaká cesta. Ne, nevidíš mě, kámo, jsem neviditelný pro tebe. A já bych si tady měl najít nějakou vyvýšeninu, aby jsme je mohli zabít ze zhora. Jaký ty týpky. Oni běží za mnou, co? To jsou píče pojebané. Klid, což pak jsme... My se vás nikdy nezastavil. We remember you moved the borders. Even today your men dig up the land, showing no regard for those who live upon it. Your words are honeyed, but false. We are not here to negotiate, nor to sell. We are here to tell you and yours to leave these lands. So be it. I offered you an olive branch, and you knocked it from my hand. Perhaps you'll respond better to the sword. Are you threatening us? Yes. Tak to jste si podívali, hoši. Omezte ztráty jednou z domorodců. Jasně, takže nás nesmí vidět a my musíme skočit potom z Metkovi. Tož bude... O kurva. O. Oni nás vidí. Když po něm budeme chtít skočit, tak... Ahoj, bro! To jsi nečekal, co? Ty šmejdejene. What have you done? Ensured an end to your schemes. You sought to claim these lands for the Templars. Aye, that we might protect them. Do you think that good King George lies awake at night, hoping that no harm comes to his native subjects? Or that the people of the city care one whit about them? Oh, sure. The colonists are happy to trade when they need food or shelter, or a bit of extra padding for their armies. But when the walls of the city constrict, when there's crops that need soil, when there's no more enemy to fight, we'll see how kind the people are then. The colonists have no quarrel with the Iroquois. Not yet, but they will. 'Tis the way of the world. In time, they'll turn. I could have stopped it. I could have saved you all. You speak of salvation, but you were killing them. Aye, because they would not listen. And so, it seems, neither will you. A já se k tomu taky nemám, no dovol. A já vás nejáte hagum sere, am dahyájum neskána zi zagum hadže. Requesca de pace. Takhle by to pověděl Ezio Auditore da Firenze. Cože? What the f... Oh shit. No tak se ukaž, ty vyšmejdi. Tak, jeden... Točte šipku, abyste unikli. A já tady chci bojovat, hoši. Já tady chci bojovat, toto je mega fight pro mě. O ne, kurva, toto je svině jedna. Nusná. Padni. Tak, vyšmejdi. Tak. Kdo ještě? Ne, to jsem nechtěl udělat. Já jsem chtěl udělat toto, takhle ho podkopnout a dát mu lekci. Tak co uděláš, týpku, ha? Co uděláš? Hovno uděláš, co? Tak co? Oh. Tak co uděláte, vyšmej? Oh.
Oooo, to sa mu jako ujeblo. Tak, easy, hotovo. Jste volení, chlapci. A teď musím jenom utéct z týhletý zóny. A ještě musím tady zabít tohle týpka. Nechci odsud neustanem. Tak, hotovo. A kudy máme skočit dovedy? To by mě zajímalo. Tokem. Ahoj typci, ahoj, mě se nevšímejte, já jdu jenom kolem, když tak. Jenom kolem, jo, nevšímejte si toho, prosím vás. Já se snažím jenom skočit někam. Šipku! Oj. Můžu skočit odsud? Šipku? Ne, kurva! To jsme posrali! Ježiši, já jsem Janek, ty vole. Já jsem myslel, že tam je voda, ne, ono. Ona tam musela být ta pevnina, ty vole. Kurva, já utíkám, oši, já se tady musím nechat. Nevím, kudy mám skočit šipku, ale uvidíme. Ale jsem skočil šipku do vody, no, ale nevím, jak to mám jakože udělat, když tady není žádná šipka nikde. Teda, voda. Takhle. Ale je tu, že by tady bylo něco. A tady bychom se taky rozpláceli jak mouchy. Nebo... Počkej, na co je tady? Na co je tady toto, hele? Že bychom mohli skočit takhle na šipku? Yes, baby! OK, nice. Skočte šipku, máme splněné. To, což jsem rád. Aspoň, že toto máme. A zabili jsme Williamse Johnsona. Takže o jednoho templáře míň. Bitches! Ej. Tak. Máme, nemáme, máme. Takže máme 150 bodů. Polu, no ještě tak 50 bodů a mohli bychom to mít na 200%, no, teda na 200 bodů, splněných. Bohužel, to takový čumpas. Já jsem se nechal odhalit, no co, no, stává se. William Johnson is dead, and with him, the Templar plot to steal the land of my people. But in ending this threat, I have revealed another. On his body was a letter addressed to John Pitcairn, containing orders to root out and destroy Patriot weapons and supplies. Should he succeed in this, the colonists will be unable to maintain their resistance, and the Templars will surely take control. So long as Pitcairn lives, the danger remains. I need to find him. He needs to die. I thought it might bring clarity or instill a sense of accomplishment, but all I feel is regret. Hold fast to that. Such sacrifices must never come lightly. I had to do it. Not only for my people, but for all the others Johnson would have harmed. It's a start. But to truly be free of Templar influence, all of them must be dealt with in turn. Even your father. I know. You speak the words, but do you believe them? Seems we've company. Asi máme tu nějakou společnost, no? Teda, no, máte společnost. A request for aid from Paul Revere. Seems the Redcoats are up to something in Boston. Guess you made an impression on the Sons of Liberty. They mistake me for one of their own. Please tell Mr. Revere he has my sympathies, but I cannot help at present. You might wish to reconsider. John Pitcairn is mentioned by name. Where am I to go? Mr. Revere's house in Boston. If you'd like, I can... OK, takže pro dnešní videjko to bylo všechno. V příštím díle se asi vydáme do Bostonu. Nebo už tam asi budu. A jo, můžete tady zanechat like, či komentář, či odběr a my se uvidíme u dalšího videjka. Čaute.